Mr. Beast si kope hrob, teda ještě víc. Pokud náhodou nevíte, o co jde, tak v posledních měsících se na Mr. Beasta objevila spousta nepříjemností. Od fejkování videí přes ilegální loterii až po příšerné podmínky na pracovišti. Ty hraničí s nelidským zacházením. Ještě k tomu Mr. Beast očividně zaměstnával na vysokých pozicích obžalovaného predátora. To jsou věci, které jsme se dozvěděli v posledních týdnech až měsících. Podle nejnovějších informací dokonce podstrkoval nelegální látky svým pracovníkům, aby vydrželi déle bez spánku a mohli dělat na videích třeba přes noc. To si ale až později rozebereme. Pokud vás tohle téma zajímá od začátku a podrobněji, doporučuji moje video, které jsem vydal před měsícem, respektive tady je první, tady je druhé, můžete se na ně podívat. Každopádně nejlépe zpracované to má tady asi Vidrail, před měsícem vydané video. A Duša na to vydal jedno, dvě a tady třetí video, na který já jsem ani nedělal update. On to vydal poměrně rychle, takže doporučuji se na ně podívat. Pokud jste tyhle novinky sledovali jenom přeze mě, tak doporučuji právě jeho video, kde jsou ty nejnovější, nejvíc hnusné praktiky zmíněny. Ale od té doby se stalo poměrně dost věcí. A ty bych si tady chtěl s vámi rozebrat. Jedna ze zásadních novinek je to, že Mr. Beast sjednal spolupráci s KSA a Loganem Paulem. Představili nový produkt, o kterém si tady trochu popovídáme. A to, co je na tom taky zajímavé, je to, že na základě tady novinky se k něm vyjádřil například i tady Dan TDM, který ho hodně zahraničních tvůrců zmiňuje, jelikož je to OG tvůrce, který se k tomu vyjádřil a je braný v zahraničí jako jeden z nejvíc wholesome tvůrců na internetu. Má velkou fanouškovskou základnu, nově má i dítě a právě na základě toho to očividně i řeší. Ale je to člověk, který se snad za celou svoji kariéru nevyjádřil k žádnému dramatu. A i on o tom promluvil, takže asi chápete, že prostě už to zachází poměrně daleko. Protože Mr. Beast, respektive řečeno celá ta třetice KSI, Logan a Mr. Beast, tak se snaží dělat všechno pro to, aby vydělali co nejvíc peněz, což je jako logický, ale dělají to na úkor svých diváků. Mluvím tady o tom hlavně kvůli tomu, jelikož Mr. Beast ve všech podcastech mluví o tom, nebo minimálně mluvil o tom, jak se právě naopak snaží své produkty dělat minimálně zdravější a tak, aby to pro jeho diváky, kterým to sdílí, a představil teda tu zdravější alternativu a neničili si tolik své zdraví. Mimochodem Beastables, jeho čokoláda, kterou takhle představoval, tak očividně nechutnala tolika lidem, spousta lidí se na to stěží. Tak on změnil recept na tu čokoládu, přidal tam víc cukru, než má jeho konkurent, na který v minulosti odkazoval a porovnával ho s tím konkurentem. Celkově z toho udělal právě víc nezdravou věc, než ten konkurent, na který dříve odkazoval. A to všechno kvůli tomu, aby lidem víc chutnala a prostě lidi to víc kupovali. I když všude v podcastech říkal, že se to snaží dělat jako zdravější formou. Takže tady jen si tři. Mr. Beast, KSI a Logan Paul představili nový produkt, který se nazývá Launchly. A je to spojení tří produktů. Prime, Feastables čokolády a nějaký variace jídla. Má to být konkurence tady Lunch, tak se jmenuje ten produkt, pokud se nepletu, a právě Launchly je ten produkt od Mr. Beasta a oni tady zase jako promovali, kolik jako proteinů tam mají, jaký je tam rozdíl a tak dále. Takhle vypadá třeba některý to porovnání, že vlastně do každého balení hodili o polovinu méně cukru a snaží se to promovat přesto, jakože to je ta alternativa opět jako zdravější nebo lepší pro tělo. I když diváci tohle z toho samozřejmě jako nevidí v pozitivním slova směru. Prostě to vidí jako klasický marketingový tak, jak se z lidí snaží vytáhnout peníze. A tohle to byly odpovědi diváků. Prodávají hovadinu a používají svůj úspěch k tomu, aby prodávali nezdravé hovadiny dětem. Super. Hodila by se odpověď na ty obvinění místo toho, aby si vytvářel další biznis. Další podvodný produkt, abyste zmátli děti, aby si to koupili. Prostě lidi s tím nejsou spokojení a není se čemu divit. Minimálně Logan Paul a Mr. Beast mají momentálně vůbec dobrou reputaci. A lidi to vidí jako další cash grab, díky kterému si chcou nahrabat zase peníze do kapsy. Každopádně, jak tady na to odpověděl ten Dan TDM, což je teda ten OG youtuber, který je holsam a vůbec neodpovídá na žádný kauzy, ale odpověděl takhle. Vy to tady nevidíte, ale přečtu vám to. Chlapi, co si to stalo youtuberům. Už nemůžu víc mlčet. Tohle je jenom jednoduché prodávání věcí za účelem vydělávání peněz. Jak tohle benefituje jejich fanoušky? Tohle prodávání blbosti dětem, kteří prostě jenom věří lidem, kteří jim to prodávají. Buďte lepší. Na to lidi odpovídali, že s tím prostě souhlasí. Nějak se tam prostě rozhodla poměrně solidní diskuze o tom, jak o tom mluvili prostě a diskutovali, že je to totální hloupost. Prostě tady představili produkt, se kterým lidi nejsou spokojení. A je to logicky na základě toho, co se kolem nich teďka děje. A že prostě z toho vidí jenom ten čistokrevný cash grab. A jako není to o moc zdravější, ale jako já to na jednu stranu chápu, on to Mr. Beast jako říkal v těch podcastech, že vlastně se snaží alespoň o trochu udělat zdravější ty produkty a prodávat je těm lidem, i když potom prostě zmínil recept a to Feastables udělal mnohem víc nezdravý, jenom aby to lidem chutnalo a víc to lidí kupovalo, ale OK, i kdyby tohle to prostě bylo o něco zdravější, že prostě o něco méně kalorií, o něco méně cukru a tak dále, tak to je prakticky nic, ale jak říkám, chápu to, prostě je to nějaký produkt, hle, dětka si tak či onak prostě koupí čokoládu jednou za čas, jo, koupí si něco dobrýho, co jim udělá dobře, co jim prostě doplní ten dopamin, chutná jim to, je to logický, je to věc, kterou můžeš kupovat furt dokola, takže jako dává smysl, že něco takového tady představili nebo něčím takovým jako jedou a je to jejich biznis. Prostě chcete si nahrabat kapsu, což jako je logický, chápu to, ale prostě je to shady, takhle jak to, jak se snažíte prostě vydělat na čemkoliv. Každopádně to, co je mnohem větší problém, je to, jak odpověděl tady další bývalý zaměstnanec Mr. Beasta, který mluvil o tom, že vlastně pro něj dělal více jak 3 roky, nebo minimálně 3 roky pro ně pracoval. A mluvil tam o nějakých jako shady praktikách, kde ho Mr. Beast nutil pracovat více jak 45 hodin.
hodin týdně, což jako nelegální. A on byl snad na pozici, kde dělal 3 full time práce a všechno to musel stíhat, a když to nestíhal, tak to byl problém. Pak právě mu tam jako podstrkovali i nějaký ilegální látky, jenom kvůli tomu, aby prostě mohl makat i přes noc a tak dále. Mimochodem momentálně edituje pro Jacksepticeye a trochu se o tom rozpovídal ve videu od The Asher Show, kde měli rozhovor. Ten si pak pustíme, ale pojďme si přečíst pro ně tady ten tweet, co o tom psal. Takže pracoval se pro Mr. Beasta v čase od 2018 do 2021 a po Rosaně a dalších, kteří byli stateční a vystoupili, cítím, že bych tomu měl přidat svůj vlastní hlas nebo svůj vlastní názor. Budu taky mluvit o Jimmy a jeho toxickém prostředí. Takže to video, na který odkazuje a na který se tady a kterých části se tady potom pustíme, tak mám poukaz na to, jak ho Jimmy vyhodil po tom, co tady Trey odmítnul pracovat více než 45 hodin týdně, což je vážně ilegální pro něj i pro jeho tým mimochodem. Požadoval po mně, abych nespal a abych dosáhnul absolutního perfekcionismu. A to do každého videa, i když on sám do toho dal nulovou práci. Mimochodem to celý video na jeho kanále se jmenuje The MrBeast Allegations Just Go War. Mimochodem tady máte to celý video, takže se ho můžete když tak najít a poslechnout si celý ten rozhovor. Každopádně pojďme se podívat na některé části toho rozhovoru. How long did you work for Jimmy Ford? Almost 3 years. It started off with me editing for Beast Reacts in 2018. Did a lot of work to really prove myself on that and then became editor and post-production manager. Moved out to North Carolina, worked on more main channel videos. They wanted me to work on main channel videos, but they also wanted me to head this other subsidiary company they had called Horizontal Productions. During that time, I was post-production manager, I was also production manager, I was also an editor, and I was also a retention specialist. Like, wow. And yeah, so I had 4 main jobs. I had 4 full-time jobs. Like, I worked Thanksgiving, Christmas, my 30th birthday, 4th of July. Every single holiday you can think of, I worked those holidays. James Warren, I think he's always been the CEO of Mr. Beast. To your knowledge, did you know about him offering substances to people to stay and wait work longer? Yep. There was a time in summer of 2020, it might have been fall, where alcohol was being passed around the company. There were higher up employees that were offering it to other employees just so they could work all night and edit videos all night. So that way they could like stop complaining and stop sleeping. And it was investigated internally within the company. But how far does that go? Like, James Warren had to be pulled out of the company story for like a week, and then the next week he was right back in. I believe that's one of James Warren's friends named Devin Leach, and that's him admitting right there that like he is part of the crew that's passing around on the company. And by the way, in that message, John Smith is Jimmy, and it's funny that my proof of that being Jimmy is this message that I found where he sent an article of his wiki feed confirming that that's him. Yes. Prostě větší a větší šílenosti se prostě objevovaly nebo začíná objevovat na základě jako Mr. Beasta a to, co jakoby dělal. Je to fakt crazy. Mimochodem, pokud náhodou nevíte, co to je ta ilegální látka, o který mluvil, tak je to lék na ADHD, pokud se napletu. To je prostě jedinci, kteří jsou diagnostikovaní ADHD, tak berou. A pro ně je to lék, protože je to prostě uklidňuje trochu víc a nejsou prostě tak ADHD. A vím, že se ale tohle už v minulosti jako řešilo třeba ve sportu, že se to používalo nebo mimochodem v e-sportu. Já jsem o tom dělal video na hlavním kanále, už prostě pár let dozadu, kde Cloud9 to v jednu dobu používali, včetně pokud se nepletu i Shrouda, který v té době byl součástí. Jo, takže tohle to byla velká kauza, která se v tu dobu řešila, že oni byli fakt jako poměrně dobří a pak se zjistilo, že byli tady na tyhle ilegální látce, kterou prostě můžeš mít jenom na recept a prostě neměl bys si ji brát jen tak. Mimochodem to prostě jenom značí to, že prostě se snaží vykořistit nebo prostě nějakým způsobem vymačkat úplně všechno ze svých zaměstnanců, jako jo, totálně všechno jenom kvůli tomu, aby dělali ty videa správně, aby prostě šli v čas a tak dále, aby prostě mohli fungovat dál v tom procesu, jakým fungujou, aby prostě vydělali větší peníze a tak dále a tak dále. Mimochodem v jednom videu, kde byl ten FBI agent, který vlastně jakoby hantil Mr. Beasta, tak oni na poprvé asi očividně najmuli nějakého psychopata a museli potom to video přetočit, takže jakoby pojďme si taky poslechnout o tom něco. When the sexual assault allegations or accusations started in 2021. To nevím, jestli jsem o tomhle s tom mluvil, ale byly tam nějaký obvinění za napadení nedobrovolný, že jo, tady tohle to slovíčko, který nechci prostě tady říkat, že jo. It was announced in the company that LaKoya was taking a family leave. LaKoya was then quote unquote let go in 2021, but then secretly shuffled within the company
to a lower position where I guess he wasn't as visible in documents, eventually promoted to another position of power up until, you know, very recently, whenever they had to restructure the company with the leaked email from within Mr. Beast's team. I actually went to therapy after Mr. Beast because it was like that impactful for me. And when I was telling them that, I started crying. Hunted by an FBI agent video in 2021. And what people don't know is that that was the second time that that was recorded. Very similar to the Jake Weddle story. The first time that they recorded it, they didn't vet the FBI agent talent properly. And it ended up that that guy was a psychopath and like bumped into the car that Ava and Chandler and all the other talent were in and like made them drive off the road and crash. No, prostě to nevypadá jako úplně bezpečný místo, kde by člověk chtěl pracovat. Jo, ale jako tohle z toho samozřejmě není všechno. Jakoby všechny obvinění, které se na ně ukázaly. Další věci je to, že prostě on například i fejkoval nějaký věci, které dělal pro charitu. Jako například to, že fejkoval, nebo minimálně aspoň částečně fejkoval to, že udělal vlastně 100 student pro Afriku. Což jako hlas zase samozřejmě tady velký upozornění je to, že aspoň něco pro ně udělal, jo. Udělal tam tu práci, udělal něco vhodného prostě pro tu společnost nebo celkově pro lidstvo a udělal něco, co většina lidí neudělá, což mu nemůžeme vzít. Ale zase se tam na druhou stranu musíme taky myslet na to, že pro ně je to PR. Je to prostě něco, co on tady jako ukáže svým milionům diváků. A vypadá tam jako totální frajer, který tady udělal dobro pro lidstvo, což jako souhlasím s tím. A celkově já mám takový názor, že prostě hele, pokud někdo dělá nějakou charitu a udělá se na tom ještě PR nebo nějaký content z toho, tak prostě hele, aspoň tu charitu jako nebo pro tu charitu něco udělal. Takže jakoby nechci ho hejtit za to, že tady prostě dělá nějaký něco pro charitu nebo nějaký charitativní videa, ale jde o to, že prostě tam možná trochu lhal o těch číslech, že jich neudělal třeba 100 těch student, ale udělal jich o něco méně, protože na to jsou prostě taky nějaký videa a tak dále a pustíme si tady ty části. I built 100 wells in Africa. This is the first of 100 wells we're gonna build in this video. Oh, water! If you watch the video and zoom in right here, this is well 28 and well 29. There is no picture for well number 29, and again, well 28 and well 67 are the same, but the angle is just different. It is somewhat suspicious, however, let's give him the benefit of the doubt. Let's see what's next. The second problem is you see him claiming he will build wells in Kenya, we built 20 more wells in Kenya, then proceeding to show a picture that clearly shows Zimbabwe. Again, not something you should be seeing after spending thousands of dollars to build a well. Dude, I'll push you off of this. Alright, here we go, under control. We built 20 more wells in Kenya. This is the picture mentioned in the post, where Mr. Beast mentioned Kenya but showed a picture from Zimbabwe. And finally, before he says well 69, he actually skips a picture of 68. There was no picture for well 68. And after giving away the bikes, we continue building wells until we reach well number 69! And yes, that's right, there are no pictures for well number 68. So why are these pictures skipped? Editing mistakes or purposely removed. Tak, jo, tohle to jakoby jsou jenom obvinění, které nemusí být pravda, jo. Jo, může to být prostě jenom nějaká chyba v editu, prostě to, že tam ukázali prostě tady tu studnu ze Zimbabwe, tak mohli prostě z toho mít jako víc záběrů a tak dále, prostě takže to nemusí být to, že to doopravdy fejkoval. Prostě to není jenom o tom, že postavíte studny, musíte ještě nějak jako vyzkoušet, jestli to bude fungovat, musíte se tam po nějakou dobu prostě vracet, jestli všechno je v pohodě a po případě to opravit, bla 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 bla. Tady nafoukl si to číslo, že prostě těch student postavil třeba, třeba nevím, 80 místo stovky, tak jako tím každý mám na rukou, ale pokud jich prostě bylo 20 místo stovky, tak už je to trochu divný a už prostě tady fakt jako fejkuje ty čísla jenom kvůli tomu, aby prostě vypadal lépe, že jo. On tady třeba mluví taky o tom, že vlastně Team Seas vytáhl z moře 13,6 tisíc tun jakoby plastu, odpadku, ale to je vlastně jakoby nic oproti tomu, co se v oceánu nebo v moři prostě objevuje, nebo v oceánech, no. Prostě tady to je to, co v oceánech je a najednou to už není zase takový číslo. 150 milionů tun plastu, jo, což jako hele, samozřejmě oni můžou dělat všechno pro to, aby to vytáhli, ale celkově jakoby ono se nějak jako přidá 8 tisíc nebo 8 milionů tun plastu za rok a těch jako 13,6 tisíc je fakt jako prakticky nic, jo. Prostě když tady 13 600 tun vytáhnou a 24 milionů, pardon, tak ne, 8, 24 milionů tun se přidá každý rok, tak je to fakt prostě jakoby nic. On to projde za nějakých 15 hodin, jo. Je ekvivalent toho, že co za 3 roky vytáhli, tak 15 hodin. Za 15 hodin se tam tolik tun jakoby plastu přidá, což jako je crazy. On samozřejmě mluví i o tom, že vlastně se snaží jako nějakým způsobem tady namotivovat
motivovat lidi, aby začali oni sami prostě vytahovat nějaký plasty z oceánu nebo prostě tady uklízeli pláže a tak dále, což jako vesměs většina lidí neudělá, že jo. Další věc je taková, že mimochodem za tím Team Seas, nebo to Team Seas sponzoruje Coca-Cola, která stojí za 50% světových plastů, který se jako do oceánu dostanou z nejčistějšího důvodu. A ti sponzorují to Team Seas, což je jakoby opět je jenom takový jako PR projekt kvůli tomu, aby vypadali dobře, nebo Mr. Beast vypadal dobře a tak dále. Opět dělá charitu, takže aspoň něco dělá, nemůžu mu to vytknout, prostě já pro charitu dělám rozhodně méně než on. Potom tady prostě máme nějaké jako fejkování dalších videí, jako tady, když byl prostě 7 dní nějaký jeskyni, kde prostě je to v Novém Zélandě nějaká atrakce, která trvá nějakých 45 minut, než to tam jako projedete, protože to tam můžete projet nějak jako na kruhu. Je to prostě turistická atrakce a oni tam prostě těch 7 dní jako tráví. Ten edit vypadá, že to je strašně nebezpečný a že tam můžou přijít jako kdykoliv o svůj vlastní život, což prostě tak ve skutečnosti teda není, že jo, což je jako logický, že jo, prostě nechcete se vystavovat nějakému nebezpečí jenom pro video. A prostě ten edit tomu přidává strašně moc a ono jakoby to nebyl problém, kdyby on řekl jako jo, je to jenom pro nějaký entertainment, je to pro pobavení prostě dětí nebo pro pobavení publika, ale ve skutečnosti jasně je to atrakce, prostě nějaký bezpečí tam musí být, jo, a tak dále, a tak dále. Ale jde o to, že on potom jako v podcastech mluví, jak nic nefejkuje, že všechno je 100% reálný, kdy jako o tom nelže a tak, a prostě zase to je takový ty PR keci jako, a je naštvaný kdykoliv, když ho někdo prostě vytáhne nebo o něm mluví jako, že fejkuje videa a prostě mluví o tom, jak by to bylo jednoduchý, nebo ty videa by byly jednoduchý natočit, kdyby ty videa fejkoval, že jo, což očividně se děje, že jo. Ale to je taková věc, kterou prostě jako hele, jako sledovat to budeš tak či onak. Já jsem v prvním videu říkal, že to on to je jako problém, ale prostě řekl jsem to hloupě. Whatever, víš co, každému to je jedno, když to video je zábavný. Potom tady tady to opuštěné město, takže vlastně ono ve skutečnosti tam jakoby mluvil o tom, že tam museli dolítnout vrtulníkem, protože by se tam jinak nedostali, ale realita je taková, že tam z letiště vlastně můžou jako dojet nějakým jako 20 minut autem nebo Uberem nebo tak něco. A vlastně oni uzavřeli tu část, ve které natáčeli pro to natáčení, jako aby se tam nedostali žádní jako turisti nebo běžní občané, jo, aby to vypadalo prostě, že to je opuštěný. No, to ještě opět není všechno. Teďka ještě já tady si beru mimochodem všechny informace od More Pegasus z kanálu, jo, že je taková jako shoutout zmínka. Tak v mimochodem teďka se jako začalo dost řešit i to, že vlastně lidi, kteří se objevují v Mr. Beast Show, která je pod Amazonem, tak vlastně hromadně žalují Mr. Beasta a jsou to jako tady za tyhle ty všechny věci, že chybuje v tom, aby platil minimální mzdu, chybuje v tom, že neplatí přesčasy a tak dále, a tak dále. Můžete si to přečíst tak nějakým způsobem tady přeložit, jo, tady to jsou takové jako zmínky, které jsou v tom. Pokud se ptáte, tak mimochodem celá tady ta žaloba má nějakých jako 54 stránek, já jsem to nečetl, ani tady More Pegasus to nečetl, ale prostě tady ukazoval ty hlavní body, na základě kterých ho lidi žalují. A vlastně jako vím, že v minulosti už tam byl nějaký problém, vlastně, že tam lidi na sebe nějak jako skákali a prostě byli tam jako silný zranění, jako zlomeniny a tak dále, a vlastně jako snažili se jim podsunout nějaký jako peníze, aby to nějak dál neřešili na internetu a prostě se nechali podplatit, aby se prostě o tom nemluvilo, že jo, prostě se to snažili zamíst pod koberec, i když potom prostě promluvili nějaký sestřičky z nedaleký jako nemocnice, kde vlastně mluvili o tom, že jim prostě přijelo třeba 200 lidí, kteří byli takhle jako zranění, co se týče nějakých zlomenin a tak dále, museli ošetřovat, a mluvil o tom, že prostě tady Mr. Beast dělá tady tu akci a všichni jsou od něj. On mimochodem dál pokračuje v natáčení, i když mu spousta lidí říká, ať se na to vykašle, ale dál s tím pokračuje a očividně nějak jako nezlepšil o tolik ty podmínky, asi pravděpodobně na tom pracuje, aby to bylo lepší, ale ty podmínky nějak nezlepšil. Tady je třeba tweet o tom, jak Mr. Beast nebo někdo z Mr. Beast crew byl údajně hospitalizovaný 11. září, potom co kolabovala věž v těch Beast Games, což je ten projekt, který se snaží točit pro ten Amazon. Prostě tady jako o tom samozřejmě lidi nějak jakoby diskutujou, mluví o tom, prostě se o tom píše různě a tak dále, prostě jo, jsou to fakt jako problémy, prostě řeší se to aktivně. Jak já jsem ještě jako, když jsem k němu zhlížel, protože celkově jakoby, co se týče jako tvorby, tak já k němu stále zhlížel, protože to, co dokázal, je šílený. To, jakým způsobem to dokázal, je už věc druhá a nelíbí se mi to a absolutně to nepodporuju, ale celkově to, co dokázal jako na tom YouTube, je prostě neuvěřitelný a tak se to nikomu znova nepovede. A on právě na podcastu poměrně nedávno předtím, než se začal řešit tady ten obvinění, tak mluvil o tom, že vlastně plánuje dělat tady ten Beast Games s Amazonem, že vlastně na to má velký rozpočet, který mu Amazon dal, a on se bude snažit dělat všechno pro to, aby to nepokazil. Že kdyby to pokazil, tak to je prostě pro něj jako kariérní zklamání. A chce dokázat ale i ostatním vlastně nějakým jako produkcím nebo lidem, co dělají nějaký produkce, že vlastně tvůrci na internetu dokážou dělat takovýhle velký projekty a může to dopadnout dobře, aby právě potom se víc odevídali k tomu, aby dávali možnost těm s tím dalším tvůrcům, že bude takový průkopník, protože minulost, když to někdo z nich udělal, tak to dopadlo prostě tragicky a on bude dělat všechno pro to, aby dokázal, že on to zvládne, aby tady prostě vykopal cestu pro tyhle ty další tvůrce, kteří budou potom dělat nějaký shows prostě pro nějaký tady
streamovací platformy. No, ale očividně skutečnost je taková, že to nedopadlo úplně dobře, nebo nevypadá to úplně dobře pro něj. A i když se může snažit sebe víc, tak pokud nepokryje tady ten základní věci, jako je třeba voda, která tam v začátku nebyla, lékaři se nestarali o ty lidi, kteří se tam nějak zranili, byli tam lidi, co měli alergie, nedostali své léky, dlouhodobě lidi nedostali prostě své spodní prádlo, který měli někde jakoby uložený nebo někde schovaný a prostě jim jako nemohli si proto ani zajít nebo tak. Neměli tam ani pořádně spacáky, nebo teda měli ty nejlevnější spacáky a spali někde na zemi. Jídla tam bylo minimum a prostě lidi nedostávali na jíst. Člověk tam měl třeba 12 hodin čočky nebo více jak 12 hodin, možná i 24 hodin čočky a prostě když se ptal někoho z tý crew, Mr. Beast, jestli si to může sundat, že ho prostě pálí oči, že prostě tohle je nebezpečný, tak mu to zakázali, blablabla, prostě jako takovýhle další věci. Celkově těch asi záchranářů tam bylo prostě málo. Na základě tohohle z toho všeho prostě právě vzniká tady ta velká žaloba, která má nějak jako vytvořit problémy tomu Mr. Beastovi nebo prostě nějak jako alespoň má znamenat to, že by měli dostat nějaký odškodnění. Mimochodem další tvůrci odpovídali ještě na ten nový produkt toho Mr. Beasta, Logana a KSI. Třeba na toho Dan TDM tady odpověděl i KSI a celkově jednotlivě ti tři na ně odpověděli a vlastně oni vytáhli nějaký 9 let starý video, že vlastně on promoval taky nějaký jako sladkosti, že prostě to taky jako by je něco podobného tady promoval. Tady tohle tu sladkost prostě dětem a dětskému publiku. A teďka co? Což jako by lidi se do ní opřeli, tak jakože není stejný jako promovat tady jeden produkt, který je mimochodem 9 let starý, nebo respektive celkově to, že promoval tady ten produkt 9 let nazpátek, tak to není to stejný jako promovat svůj vlastní produkt. Co si o tom myslíte vy? Napište do komentářů. To je pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj.